Takže čau lidi, já vás vítám u nového videa a dneska jsem vám se rozhodl ukázat nejhorší písničku, co jsem kdy slyšel. Možná už někdo tu písničku znáte, ale já u toho prostě vždycky chci smíchy. Ta písnička je naspívaná ve španělštině nebo francouzštině, nevím, ale prostě kdyby se ta zpěvačka asi tak dozvěděla, co to znamená v překladu do českého jazyka, tak by to asi nenaspívala, nebo aspoň tak si to teda myslím. Mám zadán název písničky, Píchu píchu se to píše, ale však uvidíte, o čem to je. Tak si držte, já vám ji jdu pustit. Takže já jsem rád, že už jsem to teda vypl, nevím jak vy, ale doufám, že se vám ta písnička nelíbila, nebo aspoň teda mě vůbec ne. Takže to je pro dnešek vše, jestli vám video líbilo, tak dejte like, jestli se vám nelíbilo, tak prosím, nedávejte jenom dislikey, ale když se vám něco nelíbí, tak to napište do komentáří, co se vám na to nelíbí na mém videu, a abych prostě věděl, co mám na tom zlepšit, ne, že když mi tam dáte dislike, tak jak mám vědět, co na tom zlepšit, že chci slyšet váš názor. Takže jak už jsem říkal, to bylo pro dnešek vše a uvidíme se u dalšího videa, čau.